Já děkuji. Dobré odpoledne. Budu první, kdo teda vyzkouší sněmovní techniku a zatím to vypadá, že by mohla fungovat. Předně děkuji za možnost vystoupit v rámci této rozpravy. A možná ten název té prezentace úplně neodpovídá tomu obsahu, ale možná ti z vás, kteří mě znají, tak mám rád taková dramatičtější témata v tomto směru nebo pojmosloví. Vzhledem k tomu, že zastupuju takový ten břeh toho copyrightu, tak nemohu než říci, že internet je takovým dieselovým motorem a copyright je jeho jaksi pohonou jednotkou. To znamená, ten internet ho prostě spaluje a žene se kupředu a rozhodně nelze souhlasit s tím, když někdo říká, že copyright je brzdou internetu. Co vlastně se nejvíc tak na tom internetu vyhledává? Z 97% hudba, rychle mi to mizí, z 97% hudba, z 95% jsou to filmy a videa podle studie, kterou si nechala zpracovat European Union Intellectual Property Office. Já se zaměřím na ten článek 13, především na ty mýty a nepravdy, které v médiích kolují velice zjednodušeně a až jaksi straší obyvatele a občany z něčeho, co si myslím, že se vůbec nezakládá na pravdě. Hrozí skutečně cenzura internetu? Cenzura, pokud abstrahuji vůbec od toho pojmu, cenzura jako taková, která spíše přísluší státnímu zřízení a je to spíš nástroj toho, jak si udržet moc, tak je potřeba říci, že zpracování dat musí být plně v souladu s GDPR. Všichni tu zkratku známe. A pokud jde o ne cenzuru, ale monitoring internetu, tak ten už dneska masivně nadnárodní platformy provádí. A vlastně ten monitoring vlastně generuje ty jejich obrovské příjmy. To znamená, jediným cílem je vlastně generovat příjmy z reklamy, podsouvat nám reklamu na základě našeho chování na internetu v minulosti. To znamená, jdete se podívat na nějaký odkaz, nějaké zboží, pak si překliknete na nějaké zpravodajství a hned se vám tam ukáže nabídka toho zboží, které jste před chvíli prohlíželi. Čili všichni to tiše tolerujeme, nikdo se nad tím nepozastavujeme. Další takové téma je, že to bude ohrožení svobody projevu. Také nesmysl. Svoboda projevu je základním kořením, esencí umělecké činnosti. To znamená, že pokud bych mohl hovořit o umělcích, umělci by byli první, kteří by bojovali proti takovému omezování svobody. Umělci vůbec chtějí sdílet svá díla za férových podmínek. Další takový headline, který jsem zaznamenal v médiích, represe vůči jednotlivci. Naopak, článek 13 dekriminalizuje ty, kteří nahrávají obsah. A spíše zavádí to, že nastane konec toho parazitování nadnárodních platform, jako jsou Google, jako jsou Facebook, Vimeo a další, na bohatém evropském kulturním dědictví. Občané budou moci nadále sdílet chráněný obsah, a to navíc zcela v souladu s legislativou. Odpovědnými za vypořádání takových práv budou především ty platformy, zejména tedy ty velké giganty, kteří vydělávají miliardy dolarů a zdaňují je potom v daňových rájích a případně si kupují přízeň neziskových organizací pomocí grantů.
Problémy se zavedením automatizovaných filtrů. Další nesmysl. Dneska nadnárodní platformy obsah již běžně filtrují, výhradně, jak jsem říkal předtím, k reklamním účelům a pro svůj zisk. K umělcům se však dostává mizivá část, řekněme, na tom jejich zhodnocení toho obsahu, se kterým oni primárně obchodují. V řadě případů vůbec nic. Nicméně je potřeba vidět i to, že ten poslední návrh toho článku 13, a já ho tady vůbec nechci obhajovat, protože i nositelé práv si dokáží představit mnohem lepší znění takového článku, tak je vyžadována součinnost nositelů práv. To znamená, že i ten nositel práv musí poskytnout potřebné informace pro identifikaci svých děl. A ta přiměřenost těch filtračních mechanismů je také popsaná v tom, že zkrátka i ten článek 13 pamatuje na to, a vím, že tady zaznělo, že rozlišovat, nerozlišovat mezi menšími, většími, tak zkrátka to opatření nemůže být stejné jako pro Google, tak jako pro nějaký startup. Je skutečně v ohrožení Wikipedia a nebo neziskový sektor. Je to další z nesmyslů, mýtu. Výslovně je uvedeno, že neziskové projekty jsou z jeho působnosti vyloučeny. Stejně tak jsou vyloučeny i vzdělávací či vědecké platformy, včetně zmiňovaného Dropboxu. Google si chytře pomocí grantu, jak jsem již uvedl, kupuje neziskovky, které teď stojí v frontové linii po jeho boku a rozhodně nemohu souhlasit s tím, že Google je ten, který by byl zastáncem, nebo Facebook, kteří by byli zastánci přesně filtrování a znemožnění nějakého rovného fungování na trhu. Další, co jsem zaznamenal v médiích, že budou v ohrožení memy. Pro ty, kteří neví, co jsou memy, jsou to většinou vtipné obrázky, videa, úryvky textů, které jsou kopírovány a rychle šířeny uživateli internetu, většinou s drobnými úpravami. Lidé budou moci memy sdílet i nadále. Na memy se vztahuje výjimka z autorských práv. Nelze ani přijmout argumenty nějakého masivního mazání při mylném vyhodnocení ze strany filtru. Jednak tam zůstává povinnost ten obsah, který by byl omylem smazán, vrátit. A navíc naopak ta směrnice zavádí i přísnější postupy pro tyto případy. Jaké mohou být přínosy článku 13 nebo benefit? Jak jsem popsal předešlých, nebo snažil popsat v těch předešlých slidech. Já jsem přesvědčen o tom, že to přináší více právní jistoty pro spotřebitele. A k tomu i spravedlivou odměnu pro ty, kteří obsah vytváří. Dokonce by znamenalo narovnání toho nerovného prostředí na internetu více příležitostí ke sdílení obsahu. A především i bohatší kulturní a tvůrčí rozmanitost děl. Zkrátka, ukončím to velice jednoduchou rovnicí, rovné tržní prostředí, konec černých pasažérů, to znamená více obchodních příležitostí pro legální a inovativní služby. Nemyslím si, že by to bylo naopak brzdou toho, že by nějaké startupy zanikaly a podobně. Vznikaly nebo byly velké korporace, které dodávají software do počítačů a podobně a k tomu vznikají další odnože nebo alternativy. To znamená, že i v tomto směru se dá očekávat, že naopak to může vzniknout příležitost pro další obor podnikání. Já jsem velice stručný, děkuji za pozornost.
Tak já děkuji za pečlivé dodržování času. Máme nějaký prostor pro diskuzi, takže tady vidím první přihlášku. Klára Jaklová, Wikimedia Foundation, nebo Wikimedia Česká republika, dobrý den. Vzhledem k tomu, že už jsme byli několikrát zmínění dnes jako Wikipedie, tak jenom bych chtěla říct pár možná pohledů z naší strany. Děkuji, pane Stričku, za zmínění. My určitě nevím, na koho přesně byla myšlená ta poznámka, ale my žádné peníze nepřijímáme ani od Google, ani od nikoho jiného. Myslím si, že tam, komu jde o peníze v rámci tohohle, jste možná vy, ale my jako neziskový sektor moc ne. To, co je smyslem Wikipedie, Wikimedie, mimo jiné, je starat se o volné šíření informací a vlastně umožnit co největšímu počtu lidí na celém světě, aby měli volný přístup ke zdrojům a ke vzdělávání. To je, myslím, to hlavní, o co nám jde. Vzhledem k tomu, že paní Falandová zmiňovala, že se neví, jak to všechno vlastně dopadne, jaký budou praktický dopady, tak jediný asi, co nejsem právník, nerozumím všem složitým kličkám, které můžou být, ale můžu maximálně sdílet ty obavy, které se objevovaly v souvislosti s touhle celkem výraznou změnou z pohledu těch tisíců a statisíců editorů a uživatelů Wikipedie, který jsou vám většině z vás asi známí, ale možná ne úplně všem. Takže já jenom zmíním těch několik málo obav, které se v souvislosti se směrnicí objevují. Velká obava byla ze změny v rámci chráněného obsahu, například zdrojů doteď veřejných, zejména novinových článků, tiskových zpráv a tak dále. V momentě, kdyby byla jakákoliv změna v tomhle ohledu, tak to nějak výrazným způsobem znemožňuje v podstatě objektivitu článků například na Wikipedii, to znamená, to je to, čeho se autoři a editoři velmi obávají. V momentě, pokud by bylo znemožnění citování těchto veřejných zdrojů, tak samozřejmě i objektivita článku na Wikipedii tím bude nějak postižena. Přestože jsou neziskové organizace a vzdělávací platformy vyjaty, tak ty vaše informace v té prezentaci byly velmi zkratkovité, ovlivní, neovlivní, musíme se bát, nemusíme se bát. My se toho obáváme, protože samozřejmě nějaký dopad na užívání svobodných děl a děl, která my se snažíme vlastně dostávat pod svobodné licence, to znamená, snažíme se vysvětlovat institucím po celém světě v rámci projektu Wikimedia Foundation, který se jmenuje GLAM a který pracuje s galeriemi, knihovnami, archívy a muzeji po celém světě a snaží se pod svobodnými licencemi získávat co nejvíce právě uměleckých děl a děl obdobného rozsahu. A tam samozřejmě to, co se děje, nebo to, co směrnice z našeho pohledu nepřináší, je chránění svobodných děl, protože ty se různými obskurními cestami, například v rámci archivací a digitalizací, dostávají opět pod autorskoprávně chráněná díla, což zase znemožňuje jejich využití do budoucnosti. Takže nevím, co všechno přijde nebo nepřijde v rámci směrnice, jenom hovořím o tom, jak velká obava i v rámci Wikipedie, přestože nás se všechny změny nedotknou, tak určitě se dotknou zdrojů, které naše editoři využívají. Díky. Děkuji za příspěvek. Registroval jsem další žádost od reakce ze strany pana inženýra Macha. Ono to částečně bude i reagovat na to, co tady zaznělo. My jsme viděli v prezentaci celou řadu mýtů, které si myslím byly velmi věrohodně vyvráceny, protože prostě oni nejsou konfrontovány s nějakým konkrétním návrhem, který by jako protinávrh a řešení přinášel. Teď jsme slyšeli jenom prostě další mýty, přestože prostě Wikipedie jasně nebude mezi to spadat, tak se snaží obhajovat něco, co prostě tvrdí, že doteďka fungovalo. Ano, doteďka prostě byl volně kraden obsah vydavatelů, který na jejich náklady vzniká a není chráněn právě proto, že
prostředí jako Wikipedia i nadále bude prostě moci citovat důvěryhodný obsah a důvěryhodné vydavatele. Naopak, v zájmu všech vydavatelů je, aby to byl především důvěryhodný obsah a důvěryhodné zpravodajství, které zůstane citováno. Ale ty digitální platformy, které na tomto obsahu vytváří svůj business model, tak by se prostě měly podílet části svých příjmů na tom, aby formou kolektivní správy a náhradních odměn za tento obsah odváděli část svých zisků. A to se nedotkne Wikipedie, dotkne se to digitálních platform. To se nedotkne spotřebitelů, dotkne se to digitálních platform. To se nedotkne malých inovativních startupů, ale dotkne se to velkých nadnárodních amerických digitálních platform. Děkuji. Děkuji, zeptám se, jestli jsou tady další reakce, případně komentáře. Prosím. Wikimedia Foundation spravuje celou řadu projektů a celosvětovým projektem je Wikimedia Commons, což je v podstatě světová encyklopedie audiovizuálních médií, včetně obrázků, videí a tak dále. Takže já nemluvím jenom o Wikipedii, ale o všech ostatních projektech, které jsou k využívání celosvětové komunitě.